A zdravím všechny kompanony, moje jméno je Felan a já vás vítám u dalšího videa. Všechny nápady na Feldašu mě jaksi úplně random napadaly, když jsem dělal úplně běžné činnosti. Jo? Cože? Jen tak málo zhlédnutí na posledním videu? Ten YouTube je tak depresivní místo. Za ty špatné známky určitě může to, že pořád sedíš u toho svého počítače. Pořád samý učení. Nesnáším poslední týdny školy. Ne, teď já jsem úplně neschopný natočit video. No a musím říct, že s tímhle videem to bylo v celku podobné. Teď já bych si mohl koupit opičku. Ale to bych musel být ven, pracovat a vydělávat peníze. To radši ne, to zní jako moc práce. Ten hlavní zvrat přichází právě teď. Ty vole. Teď já jsem jak Stephen Hawking. Život mi utíká a já nehnu ani prstem. Ale spousta lidí je líný. O tom bych mohl natočit video. Nějak tak podle mojí teorie, každý člověk má nějakou svoji primární špatnou vlastnost. Někdo prostě a jednoduše je třeba uhlaný, někdo je zase přehnaně arrogantní, někdo je třeba idiot, někdo má tu smůlu, že existuje, někdo má tu smůlu, že je datel, a já jsem přesně primárně líný. Původně tohle video jak si mělo poukazovat ty špatné věci ohledně lenosti, ale pak jsem si uvědomil jednu věc, že lenost vlastně není zas tak špatná. Protože jsem si vzpomněl jednu věc, řečení, přísloví nebo absolutně nevím, jak se tomu říká, ale zní to, kdo nic nedělá, nic neskazí. Takže jsem si uvědomil, že jsem jak Stevie Wonder, žádný problém v tom nevidím. Děti, nepijte kafe, prosím, proč jsem to udělal, vole, já budu tak žebale. Ale pak jsem si uvědomil, že existují jakési paradoxy, které z líných lidí dělají velmi ační, vynalézavé a trpělivé bytosti. Když se jaksi líní lidi dostanou k tomu, že si sednou nebo lehnou, tak jsou tak líní, že je pro ně obrovský problém se postavit na svoje vlastní nohy. Jako pro Martina Rotu. No ovšem velmi účastný a velký problém přichází, když jaksi potřebují líní lidi zasnout světlo. Místo toho, aby jako normální lidi vstali, zasli to světlo a zase si sedli, aby to měli za 5 sekund z krku, tak stráví radši půl hodiny házením úplně random věcí na ten vypínač, aby to sakra zhasli. Pokud lenoch od někak přijde a potřebuje si třeba vyslit z kalhoty, když už je doma, aby mohli třeba spát nebo dělat nějaké věci, co líní lidi obvykle dělají, tak místo toho, aby použil ruce, který má obvykle 2, líní děti s Fukushimi i někdy 3, tak nastává tady tahle situace. Radši stráví spoustu času skákáním, běháním, baletem, tančením, epileptickými záchvaty a dalším běháním a skákáním, jenom proto, aby ty kalhoty z jeho těla spadly sami. Možná se, jak si říkáte, že vyhodit koš, prostě vyprázdnit koš, vzít ten pytel a vyhodit to, nezabere zase tak moc času. No, to jakože nezabere, ale líní lidi jsou líní udělat i tohle. Takže mnohdy radši hodiny a hodiny tráví návrhem a stavěním úplně úžasných staveb v koši, jenom proto, aby to nemuseli vyhazovat. Normálnímu člověku, když něco spadne na zem nebo něco potřebuje zvednout ze země, tak se proto normálně zohne. Ale líný člověk je líný na to se zohnout, protože by to byla velká námaha pro jeho záda, tak radši půl hodiny tráví s tím, že se to pokouší zvednout nohou. Někdy se vám prostě může stát, že se koukáte na televizi a najednou tam naskočí úplně blbej pořad. A vy se rozhodnete, že ho přepnete, abyste se koukali na něco, co vás baví. Ovšem nastane jeden problém. V jednu úžasnou chvíli zjistíte, že vzdálenost vaší osoby a ovladače je od sebe asi tak daleko jako oči Bianky Johnson. No protože je líný člověk jaksi úplně mega líný vstát, aby došel pro ten ovladač, tak radši další 2 hodiny stráví koukáním se na ten pořad, který ho vůbec, ale vůbec nezajímá. Dobrý, možná jsem jenom takový idiot, že právě tohle dělám, ale někdy, když jdu po ulici a mám mobil v kapse, tak je pro mě strašně hrozný utrpení tam sáhnout tou rukou a prostě ten mobil vytáhnout. Takže radši jak si půl hodiny strávím hledáním člověka, který by mi řekl čas. Prosím vás, nevíte, kolik je hodin? 4:20. Někdy může nastat to, že línej člověk dostane hlad. Může být doma absolutně miliardu spoustu jídla, no ale línej člověk je línej si to jídlo připravit a dokonce pro něj může být i těžký položit si kolečka salámu na rohlík. Tak proto radši línej člověk stráví hodiny a hodiny hledání jídla, který by mohl sníst hned a nemusel by ho připravovat, i když to připravení by ho stálo méně času a námahy. No a pokud jste až tak líní, že se k tomu nedokopete, tak za několik týdnů máte štylový cosplay na Annu Frankovou. Určitě znáte ten velmi úžasný případ.
Že kamarádi s váma chcou jít ven, což obvykle stává, když máte kamarády, no však vy jste strašně moc líní, takže radši 2 hodiny vymýšlíte výmluvy, proč nejít. Ano? Hej kámo, tak co? Jo, ježiš, sorry, promiň, ale já nemůžu, já jsem právě teďko v nemocnici. Proboha, co se ti stalo? No, umírám. Někdy se vám prostě, když jste líní, může stát, že přijdete domů a sednete si na gauč. Ovšem, chce se vám úplně brutálně spát, ale na tom gauči neusnete, protože je nepohodlné jako postele v Dachau. No ale jak už jsem říkal, pro línýho člověka je docela těžký, když už se někde sedne vstát, tak místo toho, aby vstal a šel se hezky vyspat do svojí postele, tak stráví ho 2 hodiny sezením na tom blbým gauči a pak je ještě víc unavený. Líný člověk i tak líný, že když má nějaký odpadek, který prostě potřebuje vyhodit, tak místo toho, aby vstal do toho debilního koše, tak radši tráví 10 minut matematickými výpočty, jak to tam hodit, aby se do toho koše trefil a nemusel stávat a házet to do toho koše. No ovšem ve většině případech, to se vám určitě stalo, se stane, že se vůbec netrefíte a stejně musíte vstát, dojít k tomu koši a pak to vyhodit. Takže další paradox, přiděláte si práci navíc, tím pádem líní lidi nejsou líní, to normální lidi jsou líní. Když už jste nějak překonali svoji lenost a nějak jste se dostali k tomu, že něco píšete normálně rukou na papír, víte co je to papír? Píšete propisku a najednou ta propiska dopíše, místo toho, abyste šli pro jinou propisku, která je o metr vedle. No a místo toho se snažíte 30 minut oživit tu propisku. Snažíte se prostě škrábat do toho papíru, třepat s tím, jako kdybyste měli Parkinsona. No a mnohdy se jak si stane, že se někdy ta propiska prostě nepodaří rozepsat. No a vy celý smutný upadnete na zem, celý v depresi a ležíte tam a nezvednete se, protože jste líní si zvednout a nakonec umřete. Dobře, možná tuhle chujovinu dělám já, ale vždycky, když vylezu ze sprchy a jsem vlhkej, jak... Nenapadá mě nic, co by nebylo perverzní nebo moc mainstream. No tak místo toho, abych se usušil hezky ručníkem, což by mi zabralo asi 10 sekund, tak nahatej běhám po bytě, tančím, skáču, dělám salta, ne dobře, salta nedělám, protože je neumím, no a asi za 30 minut na to uschnu, takže je to úplně divný, protože to... Takže tohle bude pro dnešní video absolutně vše. Jak vždycky říkám, tak moje sociální sítě a tomu podobné věci máte dole v popisku a jsem fakt hodně nahypovaný. Takže po naučení pro dnešní video. Když si nepijete kafe, nedostanete infarkt. Takže teď už přišel ten čas, kdy jsem dopovídal všechno, co jsem chtěl dopovídat a už bych se měl nějak úplně vyčerpat, protože jinak mi to zabije, potím se úplně brutálně. No a já se na vás těším u dalšího videa. Wow.